Začínáme. Takže dejme tomu, že je tak rok 2010 nebo tak 2012, vy jste moji žáci a já jsem váš třídní profesor. Takže vstýk, no. Sedmou. Tak, do chybí. Ale sakramentsky jsem no. Ale zase, to je stejně jedno. Chybí někdo? Nikdo se hlásí výborně. Takže dnes budeme opakovat události z Prahy roku 89. V tabuli půjde Karolína Kajzerová. Je tady? Je. To viděla. Tak pojď, bez těch komedii, prosím tě. No ještě si se líbíte s těmi slavící. To je hezký, no, slaví firmy, no. To je nádhera, no. Ještě jich to podporujte, no. To je krásný tohleto, no. Nechte to. Tak nám popiš nám listopadové události z Prahy roku 89 v Praze. Kdy a opovažte se tam napovídat, opovažte se. Kdy a kde začala celá akce, no? No, bylo právě těžký, no. No těžký to bylo, to víš, že to bylo těžké. Kdy to bylo? No, bylo to v tom listopadu. No v listopadu, no? Bylo, a kolik let to bylo přesně? No, to říkám, na podzim. Ale no tak jako, bylo to na podzim, no, ale kdy přesně? No, říkám, listopadu. Do 17. Do 17. No. Víš to kde? Kde, no? Na A. Ještě? Ale prosím tě, na Pentovi v Praze. Nepovídej mi tam, nebo tě vyrazím. Opravdu už to mám dost. Nechte toho. Takže to opravdu. Kolik bylo studentů na malé staci? No, bylo tam teda hodně, no. No to víš, že jich tam nebylo málo, ne asi. Tak přibližně řekni, kolik jich tam bylo. No tam Petr Dušan Mirek. To by se líbilo na to do Zítřka. Bylo tam asi 20 000 studentů. Jo. No to je přesný tohleto, já to nechápu. Jak to, že tohleto nevíš, no? Za chvíličky jsou maturity, ty neodmazuruješ Kajzerová. Zeptej se táty, ten tam byl taky tvůj táta. No, jistě, no. Blbě učí. Jaká byla hlavní hesla, no? Tak hlavní hesla byly... Návštěva, tak jak ještě do koše? No. Pak... Svobodné dolby. Aj prosím tě, svobodné dolby. To opravdu neviděl, co ještě? Pak... Máme holé ruce. Prosím tě, máme holé ruce, oni mají holé. To jsem opravdu neviděl, zásadní nenaznalost. Doprovodí na Václavském náměstí. Na Václavském náměstí promluvil lid. No a prosím tě, to máš pravdu teda, to jsou záhobem, no. Jakože tohleto nevíš, tohleto. No. Kdo byl vyloučen ze strany? Ze strany byl vyloučen Kocába, A tě opravdu vyrazím zpětku, tohle nemá cenu tohleto. Ne jo. Co znamená špatka OF? Co to za ní fajtíka? Ale prosím tě. Ty se ještě jednou. Ne jo. Tak já nevím, jako. Ty se Tak ještě já nevím. to jsem opravdu neviděl. Činká funkci. Ale prosím tě, občanské fórum. Jo, občanské fórum. Jak to, že tohle to nevíš, no? To věděla, no. Prostě to vypadalo, ty kraviny. Prosím tě, vyjmenuj některé členy vlády. Jako tehdy, jo. No, jmenuj, no, tak. Potom ten. Ne, no. Potom ten. Jo, no, ministr Binsby. No, vždycky, no. Další. Ten. Prosím vás, já vám říkám několikrát. Nečekejte, že mi něco někdo dá. Nečekejte.